Tak co, dneska by tam mohlo být něco většího, ne? Aha. Tak ne. Tak tady. Co bude tady? Já mám Rafaela. No tak to by to mi nahradilo. Dobré ráno. Vítejte u Vlogmas číslo 8. 8. Myslím si, že od teďka už budu každý den říkat, že nechápu, jak to letí, že už točím 8. den. 8. den to znamená, že jsme ve třetině. Že vlastně, když vyjde 8. vlog, tak máme za sebou třetinu Vlogmas. Tak já tady mám připravený sezeníčko, mám tady připravený stativ, jsem oblečená, namalovaná, učesaná a jdu točit to rýlsko, který jsem si včera vymyslela, jak jsem nabírala inspiraci v lese. Tak jsem si včera večer sepsala scénář, tak to mám všechno připravený, tak teď to jdu natočit. Držte palce, ať to všechno vyjde tak, jak má. Dotočeno a jdu dělat oběd. Dneska budu dělat huevos rancheros. Musím se to naučit říkat správně, protože já říkám huevos rancheros a vždycky mě někdo opraví, že to H se nevyslovuje, takže huevos rancheros. Dostala jsem na to chuť, že jsme to nějakou dobu nedělali. A podívejte, jaký jsem koupila včera. Já jsem byla v prodejně ovoce a zelenina a koupila jsem tam takovýhle roztvarý malý avokátka na to. Já jsem totiž včera byla v prodejně s ovocem a zeleninou kvůli těm věcem na to kvašení, protože tam prostě to chce na to kvašení, aby to byla zelenina v co nejlepší kvalitě, úplně ideálně prostě doma ze zahrádky nebo nějaká jako bio. U nás prostě v táboře je to trošinku jako problém, ale tady v té prodejně, je to ta prodejna Bovis, kdo víte, v táboře, tam jako naproti Latortě přes park, prostě jak se jde dolů, od Dvořáka se jde směrem k nádraží, tak po levé straně je tam nábytek Schwarz, tak ještě před ním je tam ta Bovis prodejna. Tam mají vždycky hezký ovoce a zeleninu a měli tam právě hezkou českou mrkvičku, křupavou i tu řetkev, takže věřím, že to vyjde dobře. To nám říkali na tom kurzu a to tak jako obecně vím, protože taťka můj třeba dělá zelí kvašený domácí, takže vím, že prostě čím je ta zelenina lepší, tím je potom lepší ten výsledek. A ta zelenina kvašená potom je pořád, i když je kvašená, tak je taková hezky křupavá a není taková jako gumová. Jak to tam vypadá nahoře? Je to takový, začínají se tam dělat takový jako první bublinky. Ten povrch, ta hladina, je taková jako jemně naperlená. Myslím si, že za chvíli to jako vyjede. Já jsem i zvědavá, já ani přesně nevím úplně, jak dlouho to vlastně bude trvat, to celé kvašení, nebo co říkali na kurzu a co bylo v té knížce, tak asi zhruba jako týden tady v té jako pokojové teplotě, když to nebude nikde v ledničce, tak uvidíme, no. Po týdnu to prostě otevřu, ochutnám a věřím, že už to bude dobrý. Já už mám na to strašnou chuť, jak to tam prostě vidím, jak se to tam kvasí, tak se na to strašně těším. Ještě, že jsem si koupila v té zdravý výživě to kimchi a mám si to tady čím nahradit. Huevos rancheros dělám podle My Cooking Diary jedničky kuchařky. Opakuju to vždycky, zopakuju to znovu. Recept vám dám do popisku videa, protože Kačí má ten recept i na blogu, ale je tam změna. Na blogu se na vršek sype parmezán, kdežto tady v té kuchařce se nahoru dává avokádo. Mně to osobně chutná, asi s parmezánem by to taky nebylo špatný, ale mně tam právě chutná to avokádo na tom vršku, že to tak jako zjemní, ono je to celý takový jako rajčatový, pikantní a hezky to zjemňují ty vajíčka uvnitř a právě hezky to zjemňuje to avokádo. Výsledek. Tada. Dneska k mojí velké radosti stíhám zase procházku. Cestou tvému na poštu s balíkama a pak rovnou do lesa. Tentokrát jsem nevyrazila za inspirací. Nemám tady dneska žádný úkol, kromě toho se provětrat. Dneska jsem si vyrazila na procházku pouze za účelem se projít. Provětrat, nadýchat čerstvýho vzduchu. Abych neseděla co jeden u počítače. Jsem ani nekoukala na počasí.
To by bylo docela fajn, kdyby se jako ochladilo před Vánocem. Kdyby byly bílý Vánoce. Já jsem zrovna vzpomínala, teď jak tady vidím ten sníh, jak taje. Jakože je tu, ale taje. Tak jsem zrovna vzpomínala, kdy to byly ty fakt bílý Vánoce. Já si pamatuju, že loni byl prosinec. Takhle jako, že v prosinci napadlo a bylo fakt bílo. Si úplně pamatuju, jak jsme tady s Honzou v prosinci, když byli vlogmas, tak jsme šli na procházku a fotili jsme takovou jako fotku ve sněhu, to si úplně pamatuju. Ale mám takový pocit, že to potom jako před štědrým dnem roztálo a že na štědrý den jako nebylo bílo. Nedalo mi to, koukám. Já nevím, tady to je 12. prosince a tady to bylo 28. prosince, takže možná sníh byl loni. Nevím, no hlavně je to taky všude jiný. Možná budete psát, že u vás sníh byl nebo nebyl, ale všude je to trošku jinak. Třeba jak jsem teď točila vlog o kalamitě a dávala jsem na Instagram jako hej pozor, kalamita, nejezdí vlaky, dávejte na sebe pozor. Tak mi přišlo tolik fotek prostě z okna úplně jako tráva, teplíčko, sluníčko, žádná kalamita, takže to, že možná sníh byl nebo nebyl tady u nás na jihu, neznamená, že to tak bylo všude. Dostříháno, dopracováno. Myslím, že i střih tyho reelska vyšel dobře. S výsledkem jsem spokojená. A máme tady zapnutý přátelé. A dneska máme k večeři zase ten těstovinový salát. Tak já jsem ho včera udělala víc porcí, abych nemusela dneska zase vařit. Plán na dnešní večer. Třídění skříně. Nevím, kolik toho dneska zvládnu. Úplně zase to tady nechci dělat 3 hodiny. Ale řekla jsem si, že prostě musím s tím začít, musím se na to vrhnout a musím vytřídit aspoň něco. Respektive nevím, jestli tam úplně bude tolik, co do třídění, co bych chtěla dávat pryč nebo ven, jakože asi něco jo, ale hlavně potřebuju zase prostě zazimovat, dát pryč letní věci, které já vždycky dávám nahoru do police, do takového toho vakuového pytle a nechat tam jenom ty zimní. Připravte se na tu hrůzu. Nejhorší je tady ten prostřední šuplík, kde je to úplně všechno namačkaný a jsou tady ještě letní sukně, letní kraťasy, letní tílka, zatlačený, na tom naházený svetry, hrůza děs, jdu s tím něco udělat. Možná udělám třeba část ramínek, uvidíme. Prostě jsem si řekla, začnu od toho nejhoršího, co mě štve nejvíc a uvidíme, kolik toho dneska stihnu, ale ten prostřední šuplík musím 100%. Co jsi říkal s ptákama? Na balkóně? No. Hajzlové. Že i jako otevře, já jsem si šla klapnout ty dveře balkónový. Cože? Že i jako otevře ty balkónovky, já jsem si šla klapnout. Hajzlové. Tak, udělala jsem teda ten šuplík. A vytřídila jsem ramínka v tom smyslu, že jsem vytřídila takový ty jarní, zimní věci a dala jsem je sem nahoru, protože jak jsem v tom byla, tak prostě zase jsem nechtěla ten pytel tady nechávat otevřený, nebo nechtěla jsem ho tam dávat a pak ho zase sundávat, takže prostě veškerý takový ty letní věci, které vím, že prostě nebudu nosit ani v rámci nějakého vrstvení, jsem prostě dala rovnou sem nahoru. To znamená, tady ten šuplík je úplně krásně vytříděný a uklizený, tady to je vytříděný, ale ještě to není úplně uklizený. Trošku jsem to tak jako porovnala, ale ještě to není úplně v další fázi, mě ještě čeká, že si to tak jako hezčejíc
seřadím, abych měla, jak jsem zvyklá, šaty, kalhoty, topy, košile, saka, kabáty. Jo, abych to prostě měla tak jako hezky seřazený. A nějak i třeba jako podle barev a neměla to úplně, mám to teď takový, že tady se mi uvolnilo několik jako ramínek, ale tady mám ty věci třeba po dvou na ramínku, protože už jsem měla málo ramínek a tak. Takže to potřebuju tady to trošinku předělat. A potom ten spodní šuplík, ale ten spodní šuplík, tam jsou spíš takový jako různý legíny, tepláky, věci na sport, na trénování a tak. A potom trošinku srovnat ty kabelky. Ale už jsem si tady vytřídila, i tady jsem vždycky měla takový ty klobouky, kšiltovky, tak teď už jsem si sem dala čepice a barety, takže tady ten košíček mám vytříděný, tady mám šály. Musím to dát ještě trošinku do pucu, ale tak nějak ten základ mám. Už mě to jako úplně neštve. Takhle, jak to je. No a vytřídila jsem si i nějaké věci, které dám na Vinted. Moje myšlenka byla taková, že to musím hnedka dát na Vinted, protože já jakmile to tady někam uložím a řeknu si, až budu mít čas, tak to nafotím a vystavit na Vinted, tak to prostě dělám za měsíce, jo. To se mi jako stává reálně, že prostě třeba třídím jako před létem věci a řeknu si jo, nafotím to a pak ve výsledku mi to tam leží do podzima a na podzim už to nemá cenu fotit, protože si letní věci na podzim nikdo nekoupí, jo, takový jak jsem expert. Ale už na to nemám sílu dneska. Takže tady svato svatě slibuju, že ještě v rámci Vlogmas vám to tady ukážu, důkaz, jak fotím věci a vystavuje na Vinted. Na Vinted mě můžete sledovat, jsem tam jako Flag G a přidávám tam jako nárazově. Ale přidávám. Skříň zavřeme. Já se s váma pro dnešek loučím. Děkuju moc, že jste se dívali. Mějte se moc krásně a my se vidíme zase zítra u dalšího vlogu. Čauky!